Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího Let's Play z hry South Park Stick of Truth. A musím to udělat znovu, tyhle dvě videa, tohle a ještě další, protože jsem si debil vypil zvuk na nahrávání. Kokot. Takže, no, aspoň vím, co přesně dělat a nedělat, takže to bude úplně easy business. No, tak jdeme za týma lidma, kteří si tam pronajímají u tebe bydlení. Tak. Aha, přesně tak. Skvoteři. Jasně. Tady máte objednávku. Já nejsem poldatý čuráku, já jsem děcko. Vy kreténi, dáme si rošambu hnedka na začátek. Tak. Hajzle jeden pitomej. Tak to zasáhne oba dva. Ha, pěkně kurva, pěkně. Ty pičo! To je karatiska ta kurva jedna stará. Tři životy ostaví, to si děláš piču. Drbni jednu. A no, tak to efektivní teda nebylo, ale nevadí. Ty na něho, jo, můžeš. Au, headshot, debile. Tady ho máš pěkně z otočky. Ten podle je drsný. Ale já jsem děcko, nevadí. Au. Super. Minule se totiž od nich dostal na prdel, takže už jsem viděl, jak na něj jít. No, ta čůza, tady tahle, tak ta je docela jakože drsná. Měla takovou nakládačku vždycky. Uhněte krysy. Počkat, ať na to zapomenu, tady jenom vezmu pár blbinek. Tak, tady jsem taky docela pátral, kde dají tady tohle. Tu tvíkovou speciální zásilku. Manžel či na oblečení, tak ještě na vrchu je. To taky jsem si, jsem došel ven, až pak jsem si všiml, že je tady Kennyho obušek. Takže se mají docela na jednu stranu rád, že se to tak pohnojilo a mohl jsem tedy to udělat narychlo. Tak. No a se to mohlo i obejít, tam vlastně už mám ten oheň vypnutý, ale. Tak tady ještě jeden, homeless. Tak mu dáme. Au! Nedáme mu první ránu, dáme první ránu. Já jsem gumatý lepidlo, cože? A tak to efektivně nebylo, jsem docela prošvihl už na začátku. No, ten homeless je docela odolnej. Ty vole, jim to nic nedělá. Je čas trošku přitvrdit. 78, no, to bylo efektivní. Drunk mod. O kurva. Oh, come on.
tak tomu nebo tomu moc neubralo, čurákovi. No sama neměla nechat se napít, no to byla chyba. Au, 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 au. Hele, radši tě trošku dokopneme. Za 8, ty vole. To tady budu ještě pižrat hodně dlouho. Mu narostlo to brnění, no to je největší problém. Tak to uděláme trošku jinak. Co jsem to chtěl? Tak. Dobrý, dobrý, to se povedlo vyblokovat. Ale já jsem piča, já jsem měl použít speciální schopnost, idiot. Když jsem si dobíjel ty PPčka. Hajzle, však už je mrtvý, co ještě mlátíš, ty čuráku. Hajzle jeden. To byl počká, počká, tady ještě něco je. Uzlíček. To jsem si předtím taky nevšiml, no. Piče, ale tak tady jsem ztratil hodně času, protože jsem s tím karténem bojoval díl, než bylo zbytečně potřeba. Tak. Tady se přehodíme, bude to trošku rychlejší. A vyhneme se jedné partie elfů, které jsou na mostě. Ty jsou docela odolní, bastardi. Tak, já se na takové pro jistotu podívám, jestli mi to nahrává, ale mělo by. A taky jak na tom s časem. Rád, že je zatím necelých 8 minut, takže stihneme ještě i zajít pro toho dalšího. Where's today's delivery? Right here. Yep, that's good shit. All right, Tweak, you can play for a little bit. But be home before dark or you'll be grounded. Grounded. Like the fresh grinds of our all-organic Tweak blend, made with ingredients from local tweakers. Thanks, kid. I gotta go get changed and then I'll meet you at the kingdom. Tak, dostali jsme jeho klíč. A mnichový rukavice a mnichová roba je naše. No a ještě, počkat, čekat. Ještě máme dvě vylepšení, takže se na to podíváme. A to ještě nemůžu. A to manželčina oblečení, co jsme získali, tak to je na hovno, to jako nemá žádnou defense ani nic schopností. Tady dáme Rošambo. Mám to další dodatečný útok. A perk máme jeden, to znamená tady různé vylepšení, tady třeba maximální životy, tady to je první útok, způsobí extra poškození, tady Ridožrout, tvoje zbraně na blízko nyní udělí dodatečně poškození. To doporučuju si, že celé projít a promyslet si, jakým půjdete cestou, protože tady potom je finální. Takže... Jo, tady to potom dá. Já jsem to teda nikdy neotevřel ještě, protože jsem tak dlouho nehrál, že nevím, co tam je, nemůžu to říct dopředu. A ani nevím, jestli tou cestou vůbec půjdu, ale asi jo, asi otevřu. Je minimálně jeden otevřu, to bych měl, ale jestli aj dva, to se uvidí. Hej, ej, mohlo by mi to dát ten perk, jako třeba. Píča, co s tím je? Aha, jo, ještě potřebuji jednoho frienda. Jo, já si to dělal předtím až později. Idiot. Hey,
Over here. Yeah. You have to prove your maturity to see this movie, and you can't because you're not of sufficient age. Spomal. You're a douche. Do prčic, útočí první, oh, hajzlové. Au, ty zmrde. Ne, prvního mláčíme tohoto. That must have hurt. Deep. Ale kurva fix. Dobře, Buttersea, ty bys potřeboval trošku doléčit. A ten vzadu by potřeboval trošku nakládačku. Ti dám stopit. Jeden život mu stál. Do piči fix. To byl poslední tvůj hrdinský čin, tady tohle léčení. Šuline. Zmrdi. Tak. Hajzla jeden. Tohle se stane, když k němu dojdete bez jedné věcičky, pro kterou si právě teďka i svištím. Chránit se před pepřovým sprejem. Stan one time gave me the grossest wet willy right here. Běž míru, tady na to bude samostatná epizoda, tam to stojí za to to nechat samotné. Tam je docela dobrá prdel. Well, hello there, Jimbo and Ned. Well, howdy there. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. And you're into hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast. Ain't much I can sell to a miner, thanks to the stupid Democrats, but if you could prove yourself a real hunter, I might be able to get you some better stuff. You should buy a copy of The Hunter's Guide to South Park Wildlife, this book thing you hear. Tak, různé. Tak si teda koupíme tu knihu. A ještě nakoupíme zbraně, to ještě je až na vyšší level. Lidovou masku potřebujeme. Tak, Jimova lovecká hra. Tak, kde to máme úkoly? Co tam vůbec je za úkol? Najdi místo, kam položíš plesnímu kobásu, aby si nalákal vzteklého psa. Použít kravý zvon k nalezení a poražení krávy. Použij smegmový tvarůžik, aby si našel a porazil Garrisonovou myš. Použij červený pomeranč k nalezení a zabití krev sajícího ovocného letopíra. Ty vole. Použij láhev čistícího alkoholu, aby si vylákal a zabil zmutovanou bakterii. Ty pičo, tak to jsou výzvy, vole. Počkat, a nemohlo by to být třeba na mapě? No a jo, však ale to už máme, tu věcičku. Tak.
Dobrý, všechno už proběhlo. Piča. Mapa. Dobrý. A to je v Kanadě? My se dostaneme i do Kanady? Možná? Ty pič. Ale počkat, to bylo jenom jedno, to ještě jedno chybí. Ale je super, že to, počkat. A tady, stopky. Mhm. Tak na to asi necháme samostatnou epizodu, no. A teď teda za tím strážcem. This elf is gonna fuck you up. Čuráci pitovi nová na vás náladu. Tady musím dát zavyučenou tady tomuto Xindlovi. What the fuck? Oh no! A teď dostane na piču, hajzle. Oh Christ, what a pickle! Tak, to si nezložíš nic jiného, než dostat do koulí. Za ten pepřák. Tak. Feel that righteous fury. Move along. Oh boy. Oh boy. To jsem chtěl slyšet. Si první vezmeme jednu věcičku, která nám chybí do setu. Nádhera. Can I help you? What's this? Oh, the elves took the stick again? Hang on a second. Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Koopa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house? A je splněno. A teda ještě než nám chybí jeden vlastně, ale máme jít do Koopa Keep. Takže jsem. Soldiers reporting for duty, Grand Wizard! Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the... Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level 12 thief? Where's Greg? He's in detention. What? He flipped off the principal, so he's in detention again! Oh my god. If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the Stick of Truth. We have to break him out. Ah! No way, man! Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble! Getting into trouble is a risk that douchebag is willing to take. You have to break out our thief, douchebag. But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn. Dragon Shout. Ah, výborně, Dragon Shout. Ale počkej, tady ještě Kennymu odezdáme tu květinku. Ať to máme úkol míň. Tak, nádhera. You fight well, douchebag. But to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your farts. Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay? Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool. Do you understand? All right, then let's begin your training. To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Then, let it rumble inside you, and... Dragon Shout! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you. Ready? Dragon Shout! Find the frequency. Hold. Hold. My god, that was incredible.
A man could live 100 years and never again witness a spell so boisterous. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last in our hour of need? Now let us try your skill on a real opponent. Hey, Princess Kenny. Could you come here a sec? Shh, don't tell him. Okay. Just real quick, Princess Kenny. Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two. Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you. Ukazu. That was fucking hilarious! Dude, that was fucking awesome! Oh, okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny. That's all for now. Okay, but, dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls, okay? Seriously. You have mastered dragon shafts. From now on, it will be easier for you. Tak, zvládli jsme další řev, ale jsme tak vybavení. Kenny will assist you on your quest, douchebag. Now go get Craig while I rest and relax upon my throne. Is that Spanish? A jsme vybavení na to jít do školy a zachránit Craiga. Takže to by bylo vše z této epizody, moc vám děkuji za sledování. Dejte tak odběr, koment a na viděnou příště.